Rozebírání a údržba pistolových tlumičů řady PSR je možná pouze za použití přiloženého demontážního klíče, který lze v omezené míře použít i pro čištění. V případě, že nemáme klíč k dispozici, můžeme celou rozborku provést obyčejným trubkovým klíčem 21. Rozebírání tlumiče začíná povolením předního čela, které zvládneme pouze za použití klíče. Přední čelo povolíme, vyšroubujeme a tím uvolníme vnitřní součásti tlumiče, které nám jistí proti povolení tělo zesilovače impulzu. To nám umožní vyšroubovat zesilovač impulzu a vyjmout přepážky. Tady jsou přepážky perfektně čisté, takže nekladou při jejich vyndávání žádný odpor, ale po několika stovkách výstřelů budete muset zřejmě použít vhodný nástroj na vyklepnutí přepážek, nějakou dřevěnou nebo plastovou tyčku a kladívko nebo paličku. Po vyjmutí přepážek ji můžeme vyčistit, v případě menšího znečištění pouze vhodným čistícím roztokem a hadrem, po případě kartáčem. Nemusíme se bát, že je poškrábeme, jsou tvrdě eloxovány a první expanzní přepážka je ocelová a nitridovaná. V případě většího znečištění musíme z plodiny hoření a ostatní nečistoty, které ulpívají na vnitřních částech tlumiče, oškrábat vhodným nástrojem. Za tímto účelem byl vyvinut speciální škrabák, který nám umožní dostat se do všech prostor a perfektně vyčistit všechny i vnitřní plochy tlumiče. Můžeme ho použít i na oškrábání větší části nečistot z těla tlumiče. Samozřejmě potom je vhodné kartáčem dočistit nejdůležitější součástí, kterou je potřeba čistit, je sestava zesilovače, protože obsahuje pohyblivé části, které v případě velkého znečištění mohou způsobit špatnou funkci zbraně. Jako první vyšroubujeme titanovou matici a vyjmeme vratnou pružinu zesilovače a píc zesilovače. Opět čištění můžeme v nouzi použít i přiložený klíč, anebo v ideálním případě škrabák. Opět dočistíme vhodným kartáčem a nakonec pročistíme kartáčem i závit. Na čištění pístu opět vzhledem k tomu, že je nitridovaný povrch, můžeme použít bez obav drátěný kartáč. V případě většího znečištění je potřeba oškrábat škrabákem a nakonec opět přečistit drátěným kartáčem. Před opětovným složením doporučuji lehce pohyblivé součásti, pouze pohyblivé součásti, ne vnitřní přepážky, namazat vhodným lubrikačním prostředkem, který snáší vysoké teploty a nenapéká se. To znamená povrch pístu, lehce, potom vnitřní průměr zajišťovací matice a závit. Sestavení tlumiče probíhá přesně v opačném pořadí. První sestavíme zesilovač,
dotáhneme na doraz, nemusíme to nějak přehánět, protože matice je jištěná proti povolení pružinou. Poté po namazání závitu vložíme a našroubujeme zesilovač do těla tlumiče a přepážky první vždy expanzní vložíme do tlumiče, zatočíme, aby nám zapadly zámky do sebe, můžeme dát a šroubovat přední čelo. A nebo si můžeme před montáží sestavit přepážky tímto způsobem. Opět první ocelová expanzní směrem k hlavni a tlumič na ně nasuneme. Opět lehce namažeme závit a našroubujeme přední čelo. Nakonec dotáhneme montážním klíčem a tím zajistíme sestavu tlumiče proti povolení.